zalej do nějakých základů. No to prej nemusí být, ty kolonický, že pazienti to nepustí. Jak tam vypadly, jak tam je vidět, jo? Normálním vrtákem jako navrtali a jak tak, to mi tam dávali. To spíš jako klidně mohl říct, ale jsou tam, nikdo je nechce, vemte si je. Máme zbytek potu, ne, hele. Tamhle, to je skvělý pot, tamhle. Ještě. No, tady je zbytek toho oplocení, ne? Tady to leží. Evidentně. No taky tady stalo, ne? Ještě tady taky spojení. Když železo, tak máme na benzínu. Jo, nějakej. No koukám, že to nějaký to. Hřebíky tam jsou v tom a to je to tam vidět, no. Když to položí, jebyky zůstanou, že ho zmizí. No, a zemají místo teda. No. Ale bacha, je tady tenhle ten smrček, vole. Tady ten. Takovej. Nepříjemný. Co jsi říkal? No, to je jaký kus železa, ne, hele. Tamhle. Tam. Jo. No. No. Jako proč jako školku, když chceš jenom namnožit stromy, proč si s tím dáš takovou práci, aby si ještě obkopal to do roviny? Je to hodně rovný, jo, teda. A obkopal ještě okolo jako drenáž kvůli vodě. Co? Ale to já neříkám, že primárně se to bylo pro bedny, tam už využívali jakýkoliv nějakýho prostoru. Tady byl proti vokusu, protože byla školka, protože se dávají. Ale dobře, ale museli to teda jako tady, já nevím, co tady pěstoval, jako důležitýho. Tady je všude, tady je to hrbatý, když se podíváš. Tohle je rovný, tohle je to srovnaný krásně. Byla tady školka, malá, normálně. No, ale altar. Nahnali jsem borce, oni to srovnali, rozhrnuli a nevím. Ale záleží, kdo to udělal. Ale jo, ale dělali jste s tím práci, jako tohle, za komunistů určitě takovouhle lesní školku v lese, o téhle velikosti malý, to je. Za komunistů by nedávali betonový slouky a toto, já bych řekl, že jsou fakt německý. No to je po Němcích ještě. A ještě tamhle jsme našli vrátka. No, to bylo z druhé strany. Uzavřený tady. I celkem moje rovně. Jo. Zvláštní, no, zase to místo. Já jsem myslím, byla normální lesácká práce na to, aby jim tam nikdo nic nalezl. Jak tady dělali studenty na HASPA, tady 20 studentů to za den musí tady no, hovno, los, vole, a už to jo. Jo, nebo. Nebudeš, že? Válečná výroba měla vždycky na vrchu. Ale všude okolo je to různě členitý a tady je to krásně srovnaný do roviny. No jo, ale nic to nedokazuje. Ale já ti nic, Slávku, neříkám, ale je to, ještě jsme se o tom včera bavili, že hledáme, nevíme, co hledáme. No, jako ona, já nevím, a jestli tady ta lesta, ale je tam nakreslená ve výškopisu. No tak můžeme vlastně se aspoň něčeho chytit. No to jo. To jo. A to je důležitý taky. Je to kousený to daleko od toho našeho X-ka, že jo? Tyč to, tyč. No. Já ti udělám, že ty vypoč. To úřadnice. Já ti zapnu GPSku a... Máme v té jámě nic, jo? To je taká vývrať, ne? Tam je ta jáma, ne? Ta velká. To si tam mám zapnutalo. Jo? A to je docela hluboký právě, tam je ta díra. Je tam kus plechu dole, na dně. Právě já jsem si, co tady dělali, tak no, je to vidět, já jsem to vidět. Můžu podívat. No. A ten plech, jak... Mají ho pálit. Je
mě, hele, no, a nemohlo to být nějaký pokud, to nějakého barna. Co se tam je, no, nějaký kus něčeho. To je to veliký ta jáma, někdo mě nenaví vrať. No ale hlavně tady je ten materiál, který se... No vy to, no právě, tady nikde neleží, to je divný tady to místo dost. Z něčeho, tvarovaný. No a co to je? Tady, jestli chceš hledat, tak tady je štiko. Tady, v tom... tady je další plech. Jo, tak já vím, že jsi tam projížděl, že to ono, že tam něco je. No jasně. A další. To je zbytek toho kolečka. Z kolečka? No jasně, to je hrana z kolečka, tohle je čelo kolečka. Vypadá to na to. Tohle je čelo, tohle to jsou boky. No. A co tady jako, já mám takovouhle. Hele, Pavle. Ale tady ta jáma. Tady si. Jo? Hele, počkejte, chlapci, nemohla to být taková ta ledová jáma, jak si dělají na ty nějaký ty sazeničky, školka, ledová jáma. Ne, to mohli, no, jak ty tam napouvají předinu, ne? Ale i ta jáma je zvláštní, protože tady nemáš vyházený materiál okolo. Tamhle je vyházený vedle tebe. Tadyhle je ten vám. A ty to. No ale ten vám je tady vidět i takhle proti tomu, no. To je. Jo, tady je původní místa. To má do půl metru výš toto. Hele, byli tady vojáci. No. Ty blbli na kvadrát, vole. Povelitel řekl, hele, ať se nenudí, vykopejte díru, čuráci, vole. A tady to